Marku a Vlaďko, církev se s vámi raduje a vítá vás i vaše rodiče a přátele v tento den, kdy stojíte před Bohem a vstupujete na celý život do manželství. Ať Pán v tento pro vás radostný den vyslyší vaše prosby, ať vám poskytne svou pomoc, chrání vás a dá vám vše, po čem v srdci toužíte a splní všechna vaše přání. Přál bych jim život plné lásky, takové té odevzdanosti, milosrdenství jeden k druhému, nebo i k tomu, co přijde na návštěvu, aby nebyly u nich dveře pro nás už zavřený. U nás bylo vždycky pro ně otevřené.